Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného Matyáška, srdíčkového, náramného chlapečka, úžasného kocourečka ve věku pomalu dědečka. Matyášek pochází z Prahy, má titul inženýra, je to kocourek, který studoval, vlastně chodil společně se studenty do vysokoškolské posluchárny, bavil tam všechny tady těmi svými počiny a zároveň společně se studenty studoval a dostudoval. A dostudoval tím způsobem, že potom se postarali o to, aby odešel chlapeček k nám do útulku. A bylo to velký, já si to do dneška pamatuju, jak ho tam pan školník odchytával, jak tam prostě v kabinetu si tam na něj posvítil a odchytil jej. A je to takový velký, zkrátka veliký téma, neuvěřitelný téma. A nádherný Matyášek je u nás už hodně dlouhou dobu. Je to klouček, který toho má za sebou mnoho historií útulkovou. Prošel s námi různě s těžkými a krásnými obdobími a on byl chlapeček, který se nemazlil. A po letech začal chodit do postýlky, pak se začal chodit i k nám pro pohlazení a teď si chodí pro pohlazeníčko i k návštěvám, když ty návštěvy jsou klidnější, takže je to úžasný. My z toho máme velkou radost. A přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.